Takže ahojky, já vás vítám u svého dalšího videa a dnes to bude, viete čo? Dnes to bude úroveň 2. Presne tak, úroveň 2. Stáje v Jorviku. Naplněná dojmy z prvního dne. Ve škole se Lisa odhodlá a jde do stájí v Jorviku. Vzpomínky na jízdu na koni jsou matné, porovnání je vzpomínkou na to, jak spadla a zranila se. Lia se zhluboka nadechne a vykročí ke stájím, aby vrátila klíče Lindě. OK, jezdická škola v Jorviku. Takže tohle jsou stáje v Jorviku. To je ale místo. Musím najít Lindu, která mi dnes opravdu pomohla a vrátit jí klíče. Lindo, to je Herman. Wow. Ale vyzerá trošku, objací to vyzerá úplně jinak. Star Stable, normálně. Tam je Herman. Tam nechce být. Už. Nejrychlejší kůň v okolí. A chci, abychom byli zapsaní jako nejlepší jezdci pro příští soutěž. Co tady děláš, místě? No. Stáje v Jorviku mají čekatelský seznam na rok dopředu. Takže můžeš zapomenout, že tady s námi budeš jezdit. Sami nemá pravdu. Škola je bohužel plná. Rád bych pro tebe udělal místo, ale teď není možné. Jdeme Alex. Ale nechtěm skákat. Ahoj Alex. Ahoj Liso. Ty to dneska všechno šlo. Nakonec šlo všechno dobře. Díky za pomoc. Co děláš? Snažím se opravit tuhle věc, aby se mohli koně najíst. A oni to tady neví, jak to rozchodit. Jednoduchý motor. Ráda bych s tebou povídala, ale musím tuhle věc ještě dnes opravit. Chápeme. Musím povedať, bych spýtal Linduška, prečo je rúžová obloha? Kde je Linda? Ne. Ale my jsme... Počkej, to je Linda? Je to Linda? Ne, to nie je Linda, asi. Kde je Linda? Nie. Tak já ju idem nájsť a za chvíľku sa uvidíme. Koho tu mám tu N? Tady jsem. Neviděla jsem, že se taky zajímáš o jízdu na koni. Tohle je můj kůň. Concorde, já nevím, jak to vážně vyslovuje. Nejlepší hřebec tady. Mimochodem, ty jsi flirtovala s Joshem? Ani ne. Neviděla jsi náhodou Lindu? Myslím, že jsem ji byla před chvíli. Zkusila se stáje? Před chvílkou a kde jsem? Tam jsem právě byla. Ne!
Joša. Ahoj, Míša, na tě tady vidím. Pomáhám panu Hermanovi a privídělám si. Všetko? Vážně? Vážně? A nic. My jsme tu ještě mali takýto menší rozhovor, ale jsem z nich krátky. Že vraj je stáj. Lenže, kde sú stáj? Ale so normálně byli tu stáj. Kako je to jinost? Asi jsem to našla. Aha, to se otvárá. To je hustý. Víte, to bude. Mám další jízdu. O nie! Počkejte. Ale my tam... Hej. Tohle je opravdu tragické. Takový skvělý kůň. A nic s tím není v pořádku. Co je s ním? Jmenuje se Starší. Má na to být nejrychlejším koněm v Jorviku. Ale vypadá to, že ztratil vůli. Nejí, nepije a nedovolí nikomu, aby se k němu přiblížil. Je to opravdu špatné. Asi ho budeme muset porazit. Porazit? Co? Ne? Co to? Pojď blíž ke stáji. Jsem tady Staršajn. Je to krásné, ale jak to je v hlavě? Nevím, děvče. Ale taky ti rozumím. To je strašidelné. Prosím, pomož mi. Nečeho se ničí jemný temná síla. Nevím, co to je. Jsem si jistý, že bych mohl zasedět, když mi někdo jako ty pomůže. Co je tohle? Jak to, že můžu rozumět tomu, že ten kůň Staršajn chce, musím mu pomoct. Musím mluvit Hermana teď. Já ho chci. Ok, jdeme se porozprávat Hermana. Uvidíme, že nám dovolí. Jestli hledáš Lindu, Kustaj, jsou tam ty velké. Ale Herman jo. Hermane. Co mám povíc? Je to tam. Ale mám jist, že kamoci se robím. Nešle. Vstával, protože mají konec. Linda, ty jsi tu nebyla. Ahoj, Lísio, ráda tě tady vidím. Neviděla jsem, že se zajímáš o jízdu na koni. Vlastně jsem přišla vrátit ty klíče. Moc děkuji, že jsi mi dnes pomohla, ale myslím, že Sabine tě nemá ráda. Jo, nevím, jaký má problém, trochu jí podezřívám, že ukradla moje klíče a dala svůj telefon do mojí skřínky, aby mě dostala do problému. Neznám ji, ale nepřekvapilo by mě to. Poslouchej, musím vzít Staršajna do výběhu a dokázat, že tě není. Jinak by ho mohli porazit. Problém je, že jsem už léta nejedila a nevím, jestli to ještě umím. Neboj se, Líso. Věř mi a dobře to dopadne. Kam jsi? Čo, já mám zjebať Staršina? Staršina? Lindo, ne! Takže nahrávání se vyplo. Takže, tak
Колись то було добре. Mně štěstí, že musím si vrátit do školní knihovny a dokončit nějakou práci. Počkej, ale klíč. Chudák starší. No, leží. Takže já Herman. Herman. Co pro tebe mohu udělat, děvče? Prosím vás, abyste dal Staršejnovi a mě šanci. Všichni tady si myslí, že je k něčemu. Ale jsem si jistá, že můžu ukázat, že je stejně dobrý jako jakýkoliv jiný kůň. Co mi říká, že bys to mohla dokázat? Jmenuješ se Lisa? Jsem si jistý, že pro tebe najdeme nějaké jídečky a vyvedeme Staršejna do menší jídání. Dobrý. Takže teď je Staršajn připraven. Jestli ho dokážeš probrat, slibuji ti místo ve škole a dobrou budoucnost pro Staršajna. To bude velké zklamání, kamarádko. To je v pořádku, Liso. Dělej si těžkou hlavu bude to dobré. Jdi do toho, nenech to se mi nejen tak projít. Ale Staršajn, muselo se ti stát něco špatného. Musím to napravit. Nějakou důvodu se cítím být s tebou spokojená, i když tě už neslyším. Možná jsem si jen představovala tvůj hlas. Mrsám si. Co to robí? Co tu robíš? Temno je teď silnější. Musíš mi pomoci. Zvláštní, že začalo to, když se objevil ten divný pán. Tam je. Opět se chudák kůň padá to špatně. Liso, před osvětláním ho musíš uklidnit. Myslím, že nevíš, jak se postarat o koně. Neposlouchej, Liso. Jenom zůstaň blízko u Staršajna a párkrát ho popláčej. Přijďte k Lisou Staršajnovi, umístěte ji blízko k hlavě a zobrazí se ikona peče se ikona. Potom přijďte. Super. Fajn. Aha, ale tam by se hlavě. Aha, ne, jsem dávala právě. To je skvělé, Liso. Možná že v něm je normální kůň a jen čeká na to, až ji dostaneme. Zkusíme ho osvětlat a uvidíme, jestli se s ním budeš moci párkrát projet. Máš štěstí, mesičko. Jsem si jistá, že budeš na zemi dřív, než stačím říct hloupá princezna. Myslela jsem, že já jsem hloupá princezna. Liso, nevšímej si a pojď. Prosím, Staršajna, pro dobro nás obou, nesplašný. Pokusím se, ale musíš držet toho chlapa ode mě. Je to jako bys špatně viděl. Přijděte k vysoké Staršajnovi, musíte je blízko světlu a vybrat. Potom si musím najít. Ovládejte Staršajna stisknutím. Počkej, jakým? To je. Počkej.
rychlejší to nejde? Pojď, Starshine, dáš. Vidíte? Je dobrý. Je úplně nejlepší kód na celém světě. Ne. Patrně. Buď pěkně, získoč koně a pojď sem, abychom si mohli promluvit. Začne odsedláte tím prvou patřítka myši. Odsedlat koně je možné. Takže fajn. To bylo opravdu působivé. Myslím, že jste nám ty a Starshine dali lekci. Možná by byl dobrý nápad vzít Starshine do velké jídárny, abychom viděli, co opravdu dokáže. Pokusávat je jedna věc, ale ta troska koně není nic ve srovnání s kahlem. Nedělej si těžkou hlavu, Starshine. Jsem si jistá, že to pro nás dopadne dobře. To je zvláštní. Bál jsem se jezdit na koni od 7 let, ale s tebou to necítím. Lisio, souhlasím. Musím jít do knihovny. Zavolám ti později hodně štěstí ve jídárně. OK. Starshine. Klud. To je velká jídárna a tady se konají soutěže. Pche. Nejblíž se k soutěži dostaneš jako divák, takže o tom ani nesní. Pamatuj si před silkem, přestože musí dostat Starshine svalu. Co? Pokud nebude vidět svalu, překážku nepřeskočíš. Do toho, Lisio, do toho. Ne, ty vole. Ne, já to nedám. Nedám jeden to, nedám. Můžete Starshine vychlovat. Několika snímkovým. Zpomalíte. Přes překážky v výběhu přeskočíte tím klávesy mežerník. Sbírejte všechny modré hvězdy, tak že na ně slyšíte. OK. Vážně. Starshine. Ale veď jsem byla v spele. Starshine, nevím, kdy to dokážeš. Teraz to dáme. Musíme jim rovnit to skáče, ty klas. Já robiť si mi srandu. Come on, ne. To nedám. Jak mi povedia, že lepší to nemohlo být, takže posědám. OK, už mi to jde. Starshine, pojď. To nevadí. Je furt skoro. Takové to musí to, že se to dohrst. No pojď, dobrý. OK, teraz to udáme, nebudeme skákat tak. Áno, úplne teraz to bude stvrlo, jak to skutím, kdyby jsem tak skočila, neviděli by to. Ještě. Ano, ono se to vyplo. Ja. Už točím přes 20 minut.
Třeba ukončit, vážně doufám. Jak mi to nejde. Když já... Ty vole, to mi nevyšlo. Moje vyskakací schopnosti. Úplně brutálně. No. A teraz poslední skok, který musíme být best. Asi být best. Asi to prostě best. Ano. Nevadí, jedna nevadí. Vidíte? Opravdu to na nás zapůsobilo. Odchytli. Vážně. Já k tomu nemám co povedať. Vážně to nebylo nič moc, ale s tím se stane něco špatného. Ten bílý kůň je opravdu rychlý. To je fantastické, Liso. Ty a starší jste získali nejen místo ve škole, ale také v soutěži tento víkend. A utkáš si se mnou a kahnem. A potom tahle bílá kráva. Kráva. To není kráva. Nebude padat tak rychlá. Ops, co se děje, že starší, podívej se na něj. Starší je se velmi nervózní, Liso. Vypadá to, že jsi jinak kdo. A každopádně, chcete tomu poplácat. Klud, starší. Ježišmarja. Starší. Neumíraj. Starší. Ne. Pomož mi, Liso, to jsem se bál. Řekni, co mám dělat přesně. Udělám cokoliv. Nevím, ale tím si jinak do mě z toho všeho dokáže dostat. Starší ne. To nemůžu dělat. Co? Starší je nezraněný, pomůžte mi. Odvedeme toho koně do stání. Nevadí, ona jdu veterináře, aby se na něj hned podíval. Starší ne. To je velice zvláštní, nemůžu říct. O jaké jde zraněný, nevidím zranění, ale je zřejmé, že kůň má bolesti. Dnes si mě překvapila Liso. Mohla si přistoupit ke starším i tak, jak jsem již hodně dlouho nikoho neviděla. Co tím myslíte, pane Hermane? Říká si, že jsou určitý lidé, kteří byli vybráni ke komunikaci s některými koňmi. Možná patříš takovým lidem. Říká, že mají i další schopnosti. Myslíte, že mohou pomoct staršinovi, když veterinář nemůže? Podívej se do svého nitra, jakože nitro, jako to myslím nitra, Liso. Možná můžeš udělat něco, co mi nemůžeme. Ukáž mi tu nohu, starší. Vyzkouším něco. To bylo úžasné, Liso. Ta temnota, která na duši skoro zmizela. Už to skoro máš, Liso. Nevydávej to. Čarujem. Cítím tvoje schopnosti, ale nestačí to. Já to chodíte? Mrzí mě to, starší, nezvládnu to. Abych ti mohla pomoci, musím se něco naučit nebo dozvědět. Také jsem cítila, že jsem byla blízko, ale jsem moc slabá. Tohle kůň nezvládne ani jednoduchou jízdu v jízdárně. A s tímhle mám já a vynikající handtěl, jak to vyslovuje, soutěžit, zabijte ho, aby zabít to jako, to zabijem toho koně, víš, aby si za něj tahle škola už nemusela chtít. To nepřipadá úvahu sebe, ne. Viděl jsem dnes skvělého koně a my se o něj postaráme, obzvláště když je zraněn a potřebuje pomoc. Možná bych viděl o řešení. Jmenuji se Sans a zastupuju lidi, kteří pomáhají slabým koním.
Zaplatím za toho ubalového koně tu ručinu a vy spíte. Musíme to, pane Sanči, ale toho koně neprodám a ani ho nezabiju. Nyní vás musím požádat, abyste odešli. Dobře, dobrá. Vaše nadšení je chválihodné. S Bohem, ale určitě se ještě uvidíme. Potkám. Právě žáj. To bylo. Ano, prosím. Ahoj, Liso, tady Linda. Přijď do knihovny ve škole. Pracovala jsem a našla jsem zajímavé věci. Školní knihovna? Takže já už se s vámi loučím. Asi to tak vyzerá. Takže se majte a uvidíme se u další časti. Takže bye bye.